Are you ready? Are you ready? Are you ready? Oh yeah! Atención! Atención! Teď tu máme atrakci Jukebox, konečně nám zlevnila ze 100 koruny na 80, konečně, ale pořád je to takový liduprázdný, moc sem lidi na ten kubok nechodí, obsazený to máme přibližně z koruny, no, takže jdeme na to. Yeah.